Dovolte, abych vás pozval k závěrečnému vyhodnocení našeho turnaje Star Cup 2018. Účastněné týmy v našem turnaji byly Cement Hranice, SK Uřím, Tatra Stupava, SK Vesbír a THA Martin. Pozitivně na turnaji bylo to, že všichni hráli se zápalem, se zraněním a tak to má být. Thank you very much also our Asian team has gone on this beautiful participation on our tournament. And thank you very much, boys. And I hope that you will participate next tournament also. So, the world that we have here is that na pátém místě zůstal pátém místě obsah THA Martin, turčanská Děkuji všem současným producentům.